Ředitele integrovaného centra pro pomoc zdravotně postiženým v Horní Poustevně na Šluknovsku zatkla protikorupční policie. Zařízení patří pod pražský magistrát. Dnes už bývalý ředitel se svým komplicem si měli nechat vyplácet od firem desítky tisíc korun za prodlužování smluv s ústavem. Když jim smlouva měla vypršet, řekl si údajně ředitel s komplicem za její prodloužení o úplatek. A každému z nich jsem tady na té točně říkal: neber úplatky, nebo se z toho zblázníš. Ale je to marný, je to marný, je to marný. Takový chlapec se z toho nutně musí zbláznit. Vyrazil mě dech tím, že by to mělo být v pravidelných splátkách, připadalo mi to v podstatě jako nějaké výpalné. Následné zatčení ředitele podřízené překvapilo. Víte co, jako nás to spíš otřáslo. Mějte se na schvál. Bylo po mně taky požadováno nějakých 15 000 korun měsíčně. Později nám ta smlouva byla vypovězena. Pražský magistrát, pod který ústav patří, ředitele propustil. Do centra už míří auditoři.